Klapka, trhej. To musíš 2 ruce, ne Pepo, to je velká houba. To tahali. Ježiš, není to satan. To je satan, jak vyšitý. To je krásná, to bude satan. No nevím. Ukáž, čuchni k tomu, jestli je to... Ty s tím svým hrťafákem bys to měla poznat, jestli je to satan. Aha, ta je houbička, utrhni pomalu. Ne, trhej to. Proč tohle? Ne, to je nesmysl, nech to bejt. Na příští rok. Máte houbu? Našli jste něco? Ne, borůvči nějaký našli. Teď je to sakra. Teď je to miminko. Teď je to malý jak... Phoebe, jdeme, pojď. Pojď, jdeme. Jdeme, Phoebe, pojď. Na ty jedovatý. Babky. Babka má babky. Tak tedy, to je les začarovaný. Ukaž ty babky. No pěkný. Je, to není ty, to ale ten. my se bojíme, ne, že to je... Kousla. Jo? Já jsem do ní kousla. Nic, no. A máš On je zúžený, takový narůžovělej ten. máš zúžený zorničky. Ne, je to dobrý, jako není hořký vůbec. Hořký není, no. Pane, jo, vy jste zlí. Na to, že jste maminka s dcerou, tak jste pěkně zlí na sebe. To možný. No, uznej Pepo, že takhle na tebe zlej nejsem. To jenom ty pejsci jsou takhle. Nech to vodítko, to je jen tvoje vodítko, tak se ho nekousej, ne?